Hello, já jsem Gotovi a vidíte další videa z World of Tanks. Tak já s tankem T110E4, což je desítku jistých tanků, který pokud se nepletu, tak je teď, teďka na vrcholku stromu. Ještě na začátku řeknu tady rovnou, že možná tady ne úplně bude fungovat v tom videu zvuk hry, protože tady je to ještě ze starší aktualizace, teďka třeba šestý smysl funguje, ale mi přijde, že ty ostatní zvuky, jak co? No tady ta střela evidentně fungovala, to bylo co až dost na hlas, tak nevím, možná to ještě že mě to nějak moc nepřerušilo, protože já nepoužívám úplně klienta starší hry, ale ono existuje takový program, který využívá, jak to říct, řekněme, některých věcí z těch nových klientů a skombinuje to s těma staršíma klientama, že když to záhujete přesto, tak to nepotřebujete 50 giga dat, nebo 30, ale stačí výrazně méně. A nefunguje to jako tak skill, jako kdybych to měl úplně normálně, ale funguje to dostatečně dobře a pro tady ty moje účely to úplně stačí, prostě tím těch replayů moc nemám a já opravdu ono zálohovat hodně moc jako starších verzí World of Tanks jenom na replayů není taková sranda a to tak, tady ta varianta mi přijde docela fajn. Jinak proč já tady to video točím hlavně je to, že jsem teď dlouho nedělal video, což, což, jste si asi všimli. A nevím, jestli tady to video vlastně uvidíte nebo ne, protože ono ještě YouTube, když natáčíte pravidelně, to, on má rád, když natáčíte pravidelně, tak to řeknu jednoduše. A mělo to víc důvodů, proč to vide, ta videa teďka nebyla. Ono totiž asi měsíc zpátky, měsíc a půl jsem docela jako dost onemocněl. A nějak jsem z toho World of Tanks vypadl, a akorát jsem stihl, to bylo přesně, když byla ta končovatý ty hodnocení bitvy, tak já jsem stihl akorát jen tak se dostat, získat ten žeton, co jsem potřeboval, nebo dva žetony, co jsem potřeboval, abych získal tu odměnu na minimální možnou úroveň, už jsem začínal být blbě, a pak už v druhý den mi bylo tak blbě, že už jsem nemohl hrát a už jsem pak, i kdybych mohl pokračovat dál v těch bitvách, tak už jsem prostě nemohl jako zdravotně. A Získal jsem to teda ale fakt jen tak tak a spousta odměn mi tam teda unikla, co jsem býval jinak mohl mít. A vypadl jsem z toho World of Tanks na nějakou chybu, jsem fakt na to neměl sílu to hrát. A odešel jsem spíš k jiným hrám, konkrétně k Hearts of Iron, kde třeba není potřeba tolik, není taková náročnost a který je bohužel dost návykují, teda musím říct. A nevím jak vy, ale já to mám tak, že z World of Tanks vypadnu, tak mě se docela do těžko do toho vrací. Pro mě osobně já to tak mám. A to, jak jsem mi třeba to nechce, a když, jsem, když přišli už ty odměny, a přišla ta, že ten čínský 114 SP a tak, ta, tak jsem si říkal, ah, ty, jak to bych mohl asi vlastně zkusit, byla to jako motivace pro mě to zkusit, ale upřímně, jak jsem z toho vypadal, mi to totálně nešlo, jako kompletně nešlo, úplně příšerný, vůbec se mi to fakt strašně a, nechtě... a, prostě to nebylo to ono, bylo to špatný, takže mi to spíš odradilo a do teďka jsem pořád vlastně do toho nenaskočil. To, co videa byla, ona byla vydají i potom a já jsem čerpal z toho, jsem jestli jsem na... přednatočené do zásoby, Protože jsem počítal s tím, že já teďka, právě, že budu mít do zásoby právě do období, co asi teďka přichází. Protože já teďka mohu mít období květen, červen a tak dále, kdy v podstatě nebudu mít totálně čas, protože mi... My... Mám prostě spoustu práce a škola, mi vysoká škola teďka končí, že jo, musím dodělat ještě diplomku, už jsem měl mít dávno hotovou, ale... Bohužel zasáhla prokrastinace, a ta, právě jsem byl tenkrát rozhodnutý krásně, že do toho budu makat, pak přišla ta nemoc, nějak mi to vyřadilo, a od té doby jsem se k tomu nedostal, to, že je příšerný až se mi to dělá špatně, že na to teďka myslím. Takže mám to strašně moc a právě proto jsem myslel, že budu mít videa do zásoby, abych právě přečkal to, kdy to budu mít strašně moc. No jo, jenže já jsem ty videa do zásoby spotřeboval, já jsem měl na, na měsíc dopředu natočení videa a já jsem je spotřeboval právě už předtím, kvůli té nemoci a všemu, jak jsem se do toho nedostal, takže ta videa bohužel nejsou a tudíž pokud jste doufali, že tady to video třeba nastartuje, že budu těch videí mít víc, tak bohužel vás asi musím zklamat, že to tak nebude. Protože to prostě na to teďka nebudu mít prostor a budu rád vůbec, jestli vůbec budu schopný si chvíli od toho odpočinout nebo něco, protože to teďka bude docela mazec, ten květe na červeno. Uvidíme ještě, jak to bude. No ale říkám prostě jenom informou o té situaci, tak jak to je. Nebudu vám tady si bylo něco, co nemůžu splnit, prostě to teďka bude s mýma videama špatný. A obecně jako do budoucna uvažuju, že možná i svý videa trošku bude směřovat trošku jiným způsobem, možná jako úplně mimo World of Tanks a možná úplně i mimo hry, ale na to je teďka předčasně mluvit a to se možná ještě uvidí. A uvidí to možná do budoucna. Ale je to něco, o čem teda já uvažu. Jak tady ta hra jako taková není žádná speciální. Já tady ten stroj zatím jsem úplně nepřišel na chuť. Mně přijde jako, že většině zápasů, no většině bitev bych byl raději s T30 než s T100 4 i v desítkové bitvě, protože ta T30 Sice má vlastně stejný nabíjení v podstatě, vůbec má teda horší průbojnost to jo, ale jinak to dělá v podstatě identický. A sice má horší přední pancíř, ale ta má kompletně otočnou věž a má 10 stupňů dělat, což to jednak nemá a víte, že to chování děla jako není dobrý. To chování děla bohužel dobrý není. Přesnost a tak, takže jako tady ta E4 mi přijde jako dost velký krok směrem, nebo krok zpátky, opětí té 30 osobně jako jak jsem tu té 30 hodně chval, tak tady tomu tanku jsem minimálně zatím tady vůbec nepřišel na chuť a přijde mi, že je to jako záhadná sáva, to není. Tady jsem se, že už jsem ztracený, jak na je ze všech stran, ale při kapě to úplně tak není. Já jsem vlastně na začátku tady nenel je pomoc, co tady na západě, protože ten tank bohužel té přední linie není. No, my má jiné desítky v zápase, v osmičku je možná jo, A vy máte na předku tolik slabých míst. Především ta kopule je velký slabý místo, kopule, spodní palát a vlastně vás můžou probít, jak to vidíte tady i do věže, úplně bez problémů tanky, jo. takže tady ten tank jako není moc. Není, nemá jako moc pancíře tolik, jo? má víc než té třicítka, i když u té by se dalo polemizovat, ale není to jako tank, který byl, byl jeho přenos byla pancíř a já upřímně trošku jako hledám tu přednost, protože mi přijde, že tam úplně tolik nevidím. A osobně vždycky, když hraju E4, tak si raději říkám, že bych raději hrál té 30 anebo nebo třeba 60 TP, který má rozdíl od toho tanku v hodně více života, protože to je ten tank jako na desítkový tank 2000 života, který by měl být více čem vepředu, to není mnoho jo, na tank, který se nemůže opřít o svůj pancíř ta 60 TP má mnohem více toho pancíře a má mnohem více života. Dělo má sice horší průbojnost, to je jednoznačná jako slabina proti a 4 to 4 má dobrou základní průbojnost, máte 265 mm, ale na desítku by ty to upřímně už tolik nestačí a tam je třeba to využívat, vlastně dělám přenos tady to tanku, kterou bych jako vyloženě vyzdvihnu. A to jsou tady ty podkebrní náboje, které mají 375 mm průbojnost, což je už jako velice dobrý a v podstatě mám ten jak pan z to bych řekl, že má lepší, ty goldové náboje, než, než tady ten tank. Jinak tady ten tank to je jako je v podstatě jediná jeho přenosku který že fakt jako dobrá. A tady jste to viděli, tady ty třeba teď proti, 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 tomu jak panzruje a proti ostatním, tak ten tank dokáže, ta průbost dokáže fungovat. No a teď další moment, kdy jsem myslel, že už jsem mrtvej, že mě tady trefí Artina. Proč je to teda nemíří dvakrát za pohybu mě neprobije, což byla obrovská chyba, třikrát za pohybu mě neprobije, jo? tady to jako nemohl skozit víc, já jsem omráčený. O uh, on měl čtyři náboje zásobníku, já jsem byl na dvě rány a on místo toho, aby si v klidu přijel a zamířil si nebo mi do boku, tak vystřelil tři ani za pohybu do předku bez míření neprobije mě. Tady jsem měl bimetový, ale no, když, když mi to takhle daruje, tak proč ne? Až jsem se babě nezabila Artina, ale tím se to snažím se tady klít a nestalo se to. Artina zabila jich a čtyřku, takže z bitvy, která ještě před deseti sekundou vypadala na prohranou, tak se najednou stala bitva, která vypadá na téměř granatování vyhranou, pokud to opravdu brutálně nepokazíme, tak tady to už se skoro jako prohrát nedá. No samozřejmě se to dá prohrát, takže tam nejdeme jako tak nějak spolu, alebo nás nevychytá, že jednoho nebo druhého zabije, tak se to asi vlastně neprohraje. No, takže tak, teďka našla tu Manticoru a teď to buď tam, teda to tam našla, že buď ji zabije ona, nebo Artina. Já bych ho rád teda tady dorazil tu Artinu, jedu co nejchejc můžu a víte, že ono to tak rychlí. není tady ten tank, který dokonce Artina zabila tu Manticore, a naše Artina zabila jejich Artinu, takže to nakonec došlo k vítěznému konci, protože jinak možná by stihla nabít ta jejich Artina, než bych tam dojel těžko říct, mohla by zabít i mě a mohla by ta vždycky ještě vyhrát, no. Naši Manticore byla chamtivá, ale naštěstí to nebylo potrestaný prohrou našeho týmu. Takže to byla ta bitva. Poškození to je sice docela dobrá, ale jinak mi nepřijde, že by nějaká zázračná, i když za to byla i tankista hrdina. 1180 zkušeností a tak dále, teď víte přehled toho, jak se dařilo tím týmům. Mně šlo spíš o to informovat, co se vlastně, co se vlastně děje, proč nejsou videa a tak. A že bohužel ta bude asi nebudou ani v nejbližší obdobě, možná až do léta moc nebudou taky. Protože toho času mít tolik nebudu a ten čas, co budu mít, tak mě se třeba teďka velice rychle blíží moje narozeniny, takže budu to využívat spíš jako tady tím směrem společenským, než, a tím takže uvidíme, no, ale já jsem chtěl, abyste věděli, co se děje, jak se to děje, tak tady, u toho, tady to, tady video bylo. Takže to je z tohoto videa všechno, já jsem gotový a čau.